Chtěli jste vyhrávat jenom talentem? Abyste vyhrávali talentem, na toho nemáte dost. Myslíte si, že pojedete na výlet, nároďákem to splichtíte a pak vyhráte olympiádu? To si je namlouváte. Radši pořádně přemýšlejte, jeden jako druhý. Když si navlíknete dres, reprezentujete sebe i spoluhráče a to jméno vpředu je mnohem důležitější, než to na zádech. Už jste to pochopili? Remízujte si, prohrávejte, ale hrát budete jako mistři.